Té kulatá osmička, tady jdu. Tak, co tam si dneska bude? No, no, co to je? To je tvořítko na lid, nebo co? Jako, asi to přijde sem, jo, ale... Moment. Tak, asi tohle... Ale co to je? Možná vypadá to trošičku jako zástrčka do elektřiny. Že by ten sluch byl nějak jako elektrický, jako že by to svítilo. Tak zkusit to můžeme.